ale poprosím o zohlednění toho dnešního utkání, které asi vám neužilo podle představ. No, takovýhle zápas se samozřejmě špatně hodnotí, když prohrajete 7-0, ale musím teda uznat, že domácí byli zůstali v pohybu a byli lepší na míči, prostě ten zápas zvládli líp. Ostatní věcem se vyjadřovat nebudu, to si potom každý vyhodnotí a dělat arbitři, tak i teda my jako svůj hru. Ale blahopřeji teda Lovnici ke 3 bodům, no a se určitě musíme zlepšit. Z mého pohledu jako nestranného fanouška nebo příznivce fotbalu, který vás vlastně viděl po dlouhé době, jenom jednou, se mi spíš zdálo, jestli na vás nenechal nějaký zážitek to, jak jste dostali tu pokutu, nedohrali jste to utkání, ti hráči, jestli nejsou takový přemotivovaní nebo psychicky labilnější, přece jenom od první minuty. No, tak zajedno jsou to zkušený kluci, kteří by si to měli v hlavách srovnat sami. Ale já si myslím, že ten případ už jsme hodili za hlavu a poučili jsme se z něj, že se to v žádném případě nevyplácí. Nikomu bych to nedoporučoval. A snad budeme v této soutěži jediný a že už se to jako opakovalo. Určitě nebude, ale na hráčích to určitě nezanechalo to. Tam spíš jde o to, že máme velikánské rezervy v trénu. Nechodí to trénovat nebo nechodí kluci? Strašně málo. Strašně málo. Máme 16 členy kádr a na trénink chodí 5. To je na 3 hodiny málo. Tak ať se vám daří. Já vám děkuji.